Ale prosím tebe, kterýho kluka to není dětský sen, že? Prohánět se pěkně v pořádný káře, že? A kupovat si každý večer jinou lehkou holku. Jako tady třeba, hele, Káťu, co? 20 euro, to není málo, teda moc. Já si myslím, že Zorka může potvrdit, že jsem jel velmi bezpečně. A jenom ty auta okolo byly hodně nebezpečně jedoucí. Jo. Blbý je, že v určitý fázi té jízdy zjistil, že to moc nebrzdí. Tak to jsem měla trošku nahnáno, ale naštěstí jsme to zvládli krásně. Tady tým opravdu jako myslím, že profíků, který dělají, co můžou a dělají to dobře. Já vůbec nevím, co se po nás chce. Musím říct, že udělat vlastně natáčení na pumpě, kde mají takovýhle obchod, který je zároveň cateringem, byl vynikající nápad a kolega Patrik Zuzký to dotáhnul úplně do dokonalosti, protože si v rámci cateringu i natankoval plnou nádrž. Stoční urní energie neřeším! Dobrý, můžeme? Holky. Co je, Martě? Já nechci, aby to někdo nahrával.